Zdravím vás. Už jsme vám poradili s obsahem a formou vašeho efektivního videa. Teď si ukážeme, jak nejlépe zadat poptávku na výrobu videa tak, abyste dostali tu nejlepší nabídku. Jen připomínám, že tento obsah vám přináší produční společnost The Company. Efektivitu videa měříme i vynaloženými náklady na jeho výrobu a ty si každý určuje podle svých možností. Snížit je můžeme jednoduše tak, že přesně víme, jaké video chceme natočit a svou představu do nejmenšího detailu popíšeme v zadání poptávky. Začneme cílovkou neboli cílovou skupinou. Pokračujeme obsahem a vzkazem, který chceme divákovi předat. Následně detailně popíšeme formu od délky přes kvalitu videa až po technickou specifikaci a způsob užití, to znamená, kde chcete video publikovat. Technická specifikace finálního videa se určuje podle účelu užití videa, jestli mají do televize, na internet či na obrazovce na recepci společnosti. Dnes je standardní točit a vysílat v rozlišení Full HD. V tomto formátu vysílají nejen televize, ale v případě online videí takový formát podporuje i platforma YouTube nebo Vimeo. Pakliže ale potřebujete video, které chcete promítat ve smyčce na prodejním veletrhu na velké 4K obrazovce, potřebujete video ve formátu 4K. K technické specifikaci videa se musí přistupovat individuálně, protože každý má jiné potřeby. Podrobně se tomuto tématu věnujeme v posledním videu naší minisérie. Na konci vytváření poptávky je velice užitečné věnovat pár chvil hledáním videí, která jsou podobná tomu, jaké chceme natočit. Podobné video totiž můžeme připojit k poptávce jako referenci a produkce si pak mohou udělat lepší představu, jaké video potřebujete a může vám dát nejrelevantnější nabídku. Když budete věnovat čas přípravě videa, ušetříte prostředky při jeho výrobě. Vyhnete se totiž logicky více nákladům spojeným s přepracováváním scénáře, dotáčením dalších záběrů a přestříháváním celého videa. Takže poptávka je zadána. Produkce či agentura přesně ví, co chcete natočit, a vezme si čas na přípravu rozpočtu. V něm zohlední veškeré náklady spojené s, výbor, s výrobou videa a také svůj zisk. Každá firma, i ta vaše, se snaží snížit náklady, ale pozor na výslednou kvalitu. Prostě není možné mít za cenu staré Fabie úplně nový Rolls-Royce. Náklady na video se můžou snižovat, ale zároveň se musí slevovat z nároků na kvalitu. Ovšem je otázkou, kam bude produkce v čele s producentem ochotna zajít, protože výsledné video je také její vizitkou. Příště vás seznámíme s prostředím natáčení, takže nás opět sledujte.